Jož, je to tady. Převodník z Číny za 21 korun českých. A few moments later. Joši, tak to vypadá zajímavě. Tak to otevřem. Tak to vypadá, že by normálně mohlo i fungovat. Jo, jsem na první výšce s tímhle převodníkem. Byl jsem asi 3,5 kilometru a zatím funguje všechno krásně. Nemůžu si vůbec stěžovat za 21 korun. I celá ta sada Microshift funguje docela pěkně. Jsem z toho docela nadšený. Za tak levný peníz jsem sehnal funkční sadu. Tak jo, jdeme dál. A je. Tak jo, dáme si cunkováček. Uvidíme, jak to zvládnu. A až vystoupám na kopec, tak to taky otestujeme v bike parku. Jsem na to zvědavej teda. Ale Sunkov mám za sebou, šlo to relativně v pohodě. Jsem až jako překvapený, jak krásně to společně s tím čínským převodníkem funguje. Jsem nahoře, převodník celý, Microshift funguje. Je vedro a jdeme si dát bike park. Jedu první jízdu, vůbec nevím, co to udělá, skok, lavička, ty vole, dobře, to je dobrý, ale jo, mám tady na tom tohle cross country pláště, se šíří 2 palce, takže ta adheze není ideální, ale jde se pěkně, mám spolka žehlí. Jo, Microshift funguje, řetěz mám, drží, tak jedu dál. Skok. A co tady dáme za trail, tyjo? Já to potřeba mladé háčko, já se nebudu koukat. Nebudu se ho stýkat. Pošlu to tady. Ty vole. Drop. Jak do peří.
Dobrý. Desíčko. Tohle oši vynechám to ne. Všechno v pohodě. Dobrý. Alright. A step up. Let's go. Ale jo, funguje to pěkně. Dám si lávku. Dobrý. Skok. A jdeme dál. Tímto. Ale asi zkusíme wallride. Je to takový. No, dobrý. Jedu. Zatáčka, zatáčka. Jedu bez náskoku. A se stupil. Takovej, no, všelijaký, ale jedu dál. Jo, normálně šlapu, on to funguje. Tak, tady zatáčka, hop, zatáčka, zatáčka, nosebong, dobrý, skok, dobré. Jo, tak jsem si bike park. Měl jsem teda downhillovou trať, což pro tohleto kolo asi není úplně optimální, ale popral se s tím úplně perfektně. Převodník úplně bez problémů, všechno funguje zatím. Microshift, jsem s tím spokojený, jak to funguje, tak jako pěkně za ty peníze. A uvidíme, jak to bude fungovat v budoucnu. Rozhodně to ještě potestuju. Tak čau. Jako uznávám, že ta downhillová trať na tohle kolo bylo trochu moc, ale co se týče tohohle terénu, tady je to jako doma. Všechno funguje hladce, zátahuje relativně, tak funguje to pěkně. Aktuálně mám na tomhle kole, je to asi 750 km a na tom normálně jezdit dál. Uvidím, kolik to zvládne, jestli se něco rozbije nebo ne. Potestuju to, dám si na tom i bike park občas nějaký segmenty, takže to dostane a uvidíme, jak si s tím poradí tady převodník od Číňana a Microshift. Tak jo.